zabít. Tvoje koně brany musíš nám dát za lovzáně. Dávala jí tři tulane, jeden hrubý a dva malé. Dívča za luk sobě přijde zajtra večer k tobě. Jak do k nám chce chodívat, nesmí na okno klepat. Tady chodila vlastně už od dětství. Poprvé jsem tu vystupovala, když jsem zpívala tuto pěsničku, to nebylo. Myslím, že 14 nebo 15 roků. A v průběhu toho svého života jsem vlastně tady vystupovala téměř každý rok. To si pamatuju poprvé, když začaly ty hornácké slavnosti, že jsme chodívali my co by děti tam prodávat vstupenky. Když tam seděli lidé v radě, a neměli koupené stupenky, tak my jsme, tatiny jako predseda tých hodňací schopností, řekl, tak tady máš, ven si kamarádku a běžte prodávat, tak jsme tam šli. A opravdu každý, kdo neměl stupenku, jsme nabízali, tak si to pokoupili. Tak to jsou také moje první vzpomínky. No a potom, když už jsem teda víc zpívala i ve škole na různých soutěžách, tak jsem zaspívala na hodňáckých schopnostiach tu písničku Pásou dívča, pásou koně. Následující písnička, kterou v dnešním pořadu uslyšíte, není přímo z rodinou tradovaného repertoáru, ale je to vlastně na zpěváckém profilu Anny Šajdlerové velmi specifické a přínosné. Kromě bohatého repertoáru z rodinné pokladnice v průběhu svého života dokázala vstřebávat písňový repertoár z různých zdrojů a od různých interpretů.
doba, měla to dobré. Aj maminka krásně zpívala, aj tatínek. Maminka si vzpomínám, že v létě, když býval po práci, tak se s některýma těma ženama na dolním konci, když měli už po práci, tak si zešli před naše naklady. Tam si posedali a zpívali. A to se tak krásně tým večerem neslo, že lidé, některý si otvírali okna, aby ty melodie si vypočuli, než usnul. Takže bylo to takové působivé. A také nás učila různé pěsničky. No a tatínek ten také zpíval furt. Když byla tomu příležitost, jinak samozřejmě pracovalo. Ze záznamu vám teď zaspívá Josef Zeman, otec Anny Šajdlerové, zpěvák a hudec a jeden ze zakladatelů horňáckých slavností. A jak je živá současná hudební tradice potomků a pokračovatelů rodu Zemanů? O tom nás přesvědčí rodinná muzika příslušníků rodu Zemanů, Slováků a Šajdlerů. Hey.
A myslím si, že ne, nějak špatný. Snad. To posoudí se někde jinde. Ty začátky byly těžké, tak jak vždycky samozřejmě, že s těma dětma není lehké, jednoduché pracovat, ale na to si člověk zvykne. A pro mě učitelování bylo velice krásné povolání. Já jsem ráda učila skutečně až do svých posledních roků, ještě jsem aj presuhovala, když jsem už mohla jít do důchodu, tak jsem ještě pořád dál učila. A byla to pro mě skutečně taková krásná doba, kdy jsem mohla s těma dětma pracovat. Nejenom jako jich pomáhali k tomu vzdělání, ale také jsme aj zpívali, učila jsem jich různé tanečky, rýkanky, vedla jsem jich teda tady v tému folkloru, v lidové tradici. A tak jsme si na sebe zvykali, krásně se nám spolupracovalo. Já si myslím, že to soužití s těma dětma bývalo velice pěkné a ráda na to vzpomínám. A kdybych měla někdy jindy v životě volit, zas bych tu učitelku chcela být.